věřím, že pro český jachting to kousek znamená. Je to vlastně první česká účast v tak velkém offshore závodě námořním. Pro mě to znamená hodně, protože je to velký závod, jeden z vysněných závodů, jeden z největších vlastně offshore závodů na světě. Je to po Vendée Globe a Route du Rhum třetí největší závod, offshore závod. Takže už jenom to dostat se na start stálo velký úsilí a v podstatě ve 2, ve 3 jsme to zvládli být tady, takže jsem strašně rád, že se nám to povedlo. No, ve Francii je obrovský zájem, tady přišlo skoro 1 milion lidí určitě se podívat na start takže veřejnost ve Francii to vnímá jako velkou událost a v podstatě i díky tomu to vlastně patří mezi jeden z nejprestižnějších závodů offshore. Trošku nervy, ale včera jsme dokončili všechno, takže tím, že máme nachystanou loď, tak to ze mě hodně spadlo a teď už vlastně jenom relaxujeme a děláme routing, ještě nás čeká tady vlastně meteo briefing, tak to jsou takový vlastně poslední detaily a ujasňování si, jak bude vypadat prvních 36-48 hodin na vodě. No, tak samozřejmě jsem nervózní, také víme, že pojedeme, budeme mít těžké podmínky, hnedka první noc bude ostrý test a pravděpodobně nějaký lodě odstoupí, protože nás čeká těžký počasí, těžké podmínky. Nervózní jsem taky, protože i když asi trochu méně než favoriti, pořád jsme počítaní jako underdogs, takže ta nervozita je menší, taky jsme měli mnohem kratší dobu na přípravy, takže si myslím, že rozhodně nepatříme mezi favority, ale patříme mezi ty, kterých se ti favoriti trošku obávají a ví, že můžeme být ostrá konkurence pro ně. Je to pro mě v podstatě nejtěžší závod a určitě je to i pro mě zlomový bod v kariéře, protože věřím, že se můžu dostat potom na ty další zbývající 2 těžké závody. 5, 4, 3, 2, 1, stop! No těžko lze tenhle závod přirovnat k nějakému jinému sportu a závodu, protože trvá 14 dní a 14 dní se non-stop střídáme ve 2 a jedeme na plný obrátky a pravděpodobně přijedeme v hodně těsných rozestupech na Martiny. Konkurence tady je obrovská, takže je tady spoustu týmů, který se připravují mnohem díl a mají mnohem větší zázemí než my, ale my máme obrovské odhodlání a v podstatě myslím si i takový dobrý mix zkušeností s Pierrem, takže očekávání samozřejmě máme, chceme zajet co nejlíp myslím, že stát se může cokoliv a můžeme bojovat i o ty přední místa, ale top 10 by bylo uspokojivý, si myslím, pro nás pro oba. Důležité je, aby jsme loď udrželi v jednom kuse, hlavně ty první dny a pak ještě ten terén hry vlastně je obrovský, takže ty situace se budou vyvíjet a je to dlouhý závod, takže stát se může cokoliv. Ale věřím, že můžeme je zajet velice dobře. No, stát se může spoustu věcí, důležitý je to technický sport, takže hlavně naše priorita bude loď udržet v pořádku a nezničit plachty, nezničit prostě něco, co je důležité pro to, aby jsme mohli pořád dosahovat co největších rychlostí a potom samozřejmě strategie, jet správným směrem a být ve správný čas na správném místě. No, já myslím, že nějaká zdravá míra tam musí být, protože samozřejmě jet bomby znamená velký riziko a rozhodně v těch prvních dnech si myslím, že se budeme snažit vlastně ochránit tu loď a sebe.
první 3 dny v podstatě za nějakých 36 hodin bychom se měli dostat z kanálu La Manche a potom v podstatě zatím to nevypadá, že by bylo víc možností jet nějakých extrémních, takže až do úterý to vypadá, že se budeme všichni držet pospolu a ta strategie bude vypadat velice podobně pro všechny lodě, pak se začne rozhodovat a možná se začne trošku rozjíždět do jiných kurzů.